Kačina si najde příbuzný všude. Blbče. Jak tě vábí, viď, ten kačer, ty vole. Většině kostelů a chrámů je striktní zákaz focení a natáčení. Tyhle záběry napříč celým seriálem jsou vlastně tak trošku tajný. On byl samotný, jej bylo źle, gdzieś w internecie poznali się, on się zakochał. A někde tady už se k tomu pomalu schylovalo. Vidíte tu motorku před náma? Teď se ještě s tímhle Polákem neznáme, ale tady zažehlo jedno velké přátelství. Komentarz 10,5, a kiedy w końcu spotkali się, on jej nie poznał, dlatego że Hned jak si všimnul, že Roman jest punkou věc, oznámil nám, že prostě jede s náma. Od té doby spolu jezdíme celkem pravidelně. Ale tady jsme zažili jedno hodně bláznivý odpoledne. Těžko říct, kdo za to mohl víc. Jestli my, nebo Rakyjev, nebo Černá Hora. ten wielki ryj, w łóżku i w pracy noce i dnie, z hipopotamem kojarzył się. Rapatara, rapatara, miała ryja jak kopara. Rapatara, rapatara, miała ryja jak kopara. Opa! A proč vlastně, že mluvím o Rakyi? Někde tady prostě selhala navigace. A selhalo taky naše hledání v mapě. Takže co dál? No prostě pojedeme někam. A osud nás zavál někam. Marně se snažíme najít cestu na skalní kostel Ostrov. Vůbec nevím, jak jsme se ocitli tady. Někde uprostřed hor, mezi opuštěnýma domečkama. Až jsme prostě zastavili na konci téhle bláznivé cesty. A tam nás týpek pozval k sobě domů na Rakyi. Vtipný je, že jsem vůbec nevěděla, že mám pořád zapnutou kameru. Takže se omlouvám za nekvalitní nahrávku. Pokusíme se k tomu dát nějaký titulky. Aspoň nějaký. Co bylo dál, už je na delší vyprávění. Dobrý den. Ostrok!
Pomohne, ještě se opijeme. Jasno, ne? No, to je dobrý. Može to uda, ovo je kraj puta, nema kraj. Vratite se, pustite se, ne dolje, no pravo, ide to niš, vidite, jedno put za nas. Levo. Vi ste? Poljačite se, dobro. Hoćete da popijete rakiju? Ajde. Ajde nas, policija. Ne mogu ti ja onda ništa, neće, vama nema policije. Ajde popijete rakiju. A tak jsme přijeli pozvání na rakii. Co se toho odpoledne událo, by bylo na delší vyprávění. Lecę chyba do Londynu, do tych Brytyjczyków synów. Matka Polka już nie Ve karmi, zkratce nie to mam bylo za tak, co že żyć. aby náš hostitel nedostal od Romana po Kubě, tak radši nevíme. A já mu za to moc děkuji. Namlátit kušny černohorců, který mají doma hned několik střelných zbraní, a ještě z nich vypadlo, že jeden z nich je náčelník místní policie, by asi nebyl úplně nejlepší nápad. Naštěstí k tomu nedošlo. Bo mamoną rządzą Żydzi. Nie chcę, ale muszę jechać. Niech to wszystko szlak. Może funty zmienią kartę. Może cudem jakimś fartem życie do Abyste tomu rozuměli, černohorci, když se napijou, tak prostě nemají zábrany. Kdo z vás tam pojede s ženskou, tak si ji opravdu hlídejte. Ona je totiž moc nezajímá, že je někdo něčí manželka. ulicy nowej ery. Wszyscy darmo. Do dneška vlastně pořádně ani nevíme jak, ale nějak se nám podařilo z toho ve zdraví ujet. A mezi tím se pokoušíme vystřízlivět v konečně nalezeném klášteru Ostrov. Natáčení je samozřejmě zase zakázané. Ale my už se nějak po dnešku ničeho nebojíme. Prostě jsme byli trošku neopatrní. Ale jsem ráda, že se kluci nepouštěli do žádných velkých rvaček. Nevím, co bychom dělali, někde uprostřed vesnice, kterou absolutně neznáme. Byli jsme rádi, že jsme ho tamtud vypadli. Alkohol, nealkohol. Směj si do objektivu, když už to nahrávám. Na tajno jsem ještě v životě natáčela. Tady nic s tebou pít. Na kolanach źle się myśli, boli też. Ano, uznáváme, oproti Polákovi Petrovi jsme opravdu neznabozni. Ale uznejte, že krása tohohle kláštera vás jednoduše dostane. Je to tu fakt moc pěkný. Nie poddam się. Pamiętaj. Masz serce wolności. Tady aspoň nehrozí žádný zbraně. A i ateisti jako my mají najednou pocit, že tenhle den nás prostě někdo hlídal. Mi se nije dalo, dođem. Sveštenika i sveštenik mi kaže kad se tako, kolevač, nemoj. Pamiętaj, nie kupi cię nikt. Pamiętaj, masz serce wolności. Pamiętaj, nie kupi cię nikt. Nie lecę do Londynu, do tych Brytyjczyków synów, co we wrześniu nie pomogli, a tu został gruz. Na tych gruzach budowali dziadek z babcią, no i stali. Miasto, które jak ten Feniks odrodziło się. Pamiętaj. Masz serce wolności. Pamiętaj. Nie kupi cię nikt. Pamiętaj. Masz serce wolności. Pamiętaj. Nie kupi cię nikt.
odsud už zase pokračujeme každý po své cestě. S Petrem se znovu vidíme až po půl roce. Ale nás ještě čeká dlouhá štreka a spousta zážitků. To nechčí na to, padne kolo, ty. To je fík. Padnu sem. Kam? Tady. Dáme závod. Tam to, pěkně to. Vyzývám Kačenu k souboji. Jsem zvědavý, jestli tam vůbec vleze na první šprusly, vole. To víš. Jo? Dobře. Já na rozdíl od tebe aspoň umím sednout na lanovku. Na lanovku možná, ale jsem zvědavý, jestli vlezeš na ty provazy, ty. Srapé, vole. Podíváme se na ty matky. Ty vole, Káťa, to povolený, hele. Nech toho. Dělej. Musíme dolů, ty vole. Dělej, skoč tam na tu větev. Ne. Tak to jsem nevěděl, že zdechnu, ty vole. Podívej, jak jsou na křivo, tam je ten sloup, třeba. Zdechnu na lanovce, ty vole. Sám jsi na křivo. Podívej, vidíš tu res? Jak vylejzá? Mami. Ty vole, tenhle stavěl Hitler ještě, vole. Co je podezřelý? Za náma už nikdo nejede. Právě. Vidíš nahoře, ta bouda, jak už je spadla. A tam budeme muset to jíst. Že tohle bude koukat Martině přišlo. Tak ono se to nezdá, ale on je to fakt kopec. Pecá rovina. Kopec. Já to chtěl vyjet, ona nechtěla. Tak tohle je prostě zdařek, který se neposerou. Tady by to na bobech asi nešlo. Českou dvatku. Českou. Přeji si něco. Zapadej na Belvedere, pod nulou je rtuť, doprava a doleva, pěkně sebou kruč, vedle cesty skopečka s pilou dobytek, borovička, jedlička, těží nábytek. A už
až se vezu na lanovce. Sleduju panorámata, Tam pravo jedou šusem z kopce. až vedle něho vrbatá. Není to jako na pohovce, Pěkně ti mrznou varlata, už aby kroužil po sjeznovce. než padne mlha na blata. Má vlka na promysli. Pod náma ještě nedávno asi stál sloup. Ten jak si chybí. No a je to znát, to je nestabilní. Ten sloup nahoře ohýbá. Já tě asi spadnem. Musím padat na tebe a popadat někýho. Já na tebe, kozy mě odraze, je v pohodě. Nedej mi hlavně lopatku. No, jestli mi vypouští brzdu. Podzim je zoufalým, pokud si neubalím. Zimu nesmálím, na jaře nezavalím. Na podzim zahálím, v zimě se neopálím. Jaro prosívám, dokud si nezaspívám. S létem se slunce vrací, ženy obaly ztrácí. Zas můžu dělat, co mám rád. Dovolenou z práce, pít pivo na zahrádce, u stánku zmrzlinu si dát. Já trpím depresí, dokud se nevyčasí. Letní počasí, jen to mě vždycky spasí. Žízeň uhasím, horkem se nezavisím. Slunce mě nabíjí, životní energií. S létem se slunce vrací, ženy obaly. Montenegru se dá říct jen jedno, zážitek nemusí být vždycky pozitivní, hlavně když je intenzivní.